this goes out to all you kids that still have their cars at the club valet. Oh, piče, no. Kde jsou cigáni? Zasrané si gož, vole. No, to má dobré, ukazuje sval a zároveň bolest. Jo, vidíš to. Dej něco do píče, když tě natáčím, ne? Hej, no jo, patrý, gejče, na stejnáka, vole. Ty píčo, tohle bylo na těsňáka, vole. Ty jsi čurák. A jenom trošku asi. Jenom trošku asi. Píče, ho tam křuplo úplně. No to ser, vole. Drž hubu, ty svině, jsi naležel rok, vole. Řekni mu, že je cikán hodil zabít. Za to bude cikán. To je celý.